Takže čau to lidi, já vás vítám už u 7. partu na hru Super Mario Odyssey. Minulé dva díly se trošku nezdařily, protože se mi vypla kamera, ale aj tak, proč to tam nedat? Ha. No, minule jsme skončili tady. Tady v té tlakové bublině, kde je náš Captain Toad. A jeho znovu zrození. Jak to vidím, tak tady máme nějaký peňázky. Podle peňázku. Peňázky pro Davidka. Co pak jsem tady viděl? Neviděl jsem tam absolutně nic. Jej, peňázky. Neměl bych být spíš měsíc. Byl bych radši, když tady byl měsíček. Pokud jdu tam. Já to jsem viděl. To mám teda hodně, no. Je mi další měsíc? Jo, další měsíc. Konečně. Že by něco pro mě, že by něco pro Davidka. Že by něco pro Davidka. Tak náno. Co tak to tady vidím? Tady vidím, sloužil, že akorát, že já se chci vzít. Akorát, že já se chci vzít můj mobil a Epic Cat Peach. Jeeeej, právo nahoru, jako největší sprinter na světě. Trošku secret. Takže já k tomu sekretu se musím dostat. Protože se chci něco koupit. Jej. Jak krásné. Já se chci ale nechat tady to. Toto největší, který je na světě. Na tohle si budu šetřit. Mario Boxerka. Nevadí. Pokud si tady něco. Tak to bude mega. Skoupím. A nazbírám nějaké. Vidíte Super Maria Vidíte Super Maria tady v těch super mega brýlích? Dejte mi peňázky, dejte mi peňázky. Tak konečně peňázky, jeby.
taky. Tak ho vedle přístupem kamarádi nebudem. Ha, no, no, ne, ale. Prostě souga od Kovyho a mě se líbí, tak jsem si prostě chtěl. Vyjdu. Teda zajdu. Vyjdu. Ale co to budou nový pořádky? Že jo? Jo, fala na to ví, ne? Fala na to ví, ne? Ha, ha, ha. Já si fala na to ví, ne? Já to nebudu mít všechny pořádky, které chci, nebo nejí tisícovka, tak prostě no, čau. Tak, byla to nahoru. Ha. Juh. Oh, to jsem se spadlo. Oh no. Vylezu, zalezu, farbu na peníze. Rychle je jak skoro. A tady bych už rád 40 korun. Možná našel. O, tak jo, 30, no. A tady bych ale mohl být. Je, to je nádherné. Ještě zkusím tak dvakrát farbu na peníze, ne, čtyřikrát farbu na peníze. A můžu si koupit moje super vezné epic boxerky. Dokud nebudu mít ty boxerky, tak prostě nejdu dál. Prostě já to spolu. Jestli chcete, tak takhle mě vypněte. Já rozbiju vám potom hlavu o stůl. Ne, rozbiju vám hlavu o tady. O tady to CDčko. CDčko. Tady ten Joy-Con. To vám řeknu, že nechcete. To vám sakra řeknu, že nechcete. O, farba na peníze. Já se ti jenom stopka. Tak spíš jenom 95. Mě chybí poslední měsíc, který si jdu koupit. Nevím, na jaký boxerky já chci vypadnout z tohohle města. No, ale.
Ne. Teďka přidám boxerky. Až ty peňázky. Jestli vy nedáte 80 něco, tak se zabiju. To jsem já vychytal, já jsem vychytal všechny bunky mého těla. Bim, bam, že to je to. Že by se mi to našel. Poslední měsíc. A to ať já chci. Jo. Já to chápu. Co chci zaznačit? Je... Já to nemohu vyskočit. Jo. Trošku jako že kluk. Že to mě zavrátilo. Věcno. Je mě blíká ta blíkačka. Oh, wow. A z toho jako na to. Cože? Ten kvělávu. Jako beber to. Asi chci ještě koupit ty boxerky, ale nevadí, jo. Taky dobrý. Padesát korun. Ty bogies.
50 a 30. Počkej, 60 a 30 je 90. Tak. O, 71. Dobře, potřebuji ještě najít 30 korun. Dej. Já 20 korun potřebuju. A můžu si vydat tady se podáváme. Jsou to nevíte, že prostě se báli domů. Tam to ještě pryč. Ne. To mi vyšlo. Tak když už na toho. A mám nastupat do vásku. To vyšlo, úplně přesno. Я там вышла. Так, лучше попробую. Ну, лучше устой. А мазим, что забью там бургасы. А мазим, мазал, что главное, что прийти до дому. Fakt nejde toto. Toto fakt nejde. Teď já si stoupnu nad vás. Já si sedlu nad vás. Tak a jdu na to. Come back some fryer. To kuri já radši nebudu mluvit. Stejně příští dílo to být nebudu. Já to stavu. Evi koronku. Evi to. A plavu nahoru. And pitch. To je video o zkazení. Tak, a můžeme dále. Bum. Tak, a jdeme na bum dansy. Protože to je úplně nejlepší. A teď, kdo jí zavřel, tak jako není tady úplně příjemný. Je peňázky. Tančot. Bim. Říká bim! Bim, čele gogo. Jak jsem to dohrával, tu hru minule, tak jsem tady to vůbec nedělal, takže nevím, kdo tady bude. Jej, to se tady hrál, jo. Sakra práce. Hmm.
jsem se mohl uhnout. Už jsem tu. Teď pak jim to pokazalo, tak jako, že není to nejlepší, ale zase není to nejlepší. Jo, je mrtvej. Je rýt. Je hodně rýt. Boxerkovej Mario s brýlema, jako nic bych na tom neměnil. Tak a dáme si teďka vodu, když dám. A chcete vidět něco, co rozhodně úplně nikdo neviděl? Nevěděl? Vidíte toto? Sakra práce. A nebo můžete udělat tak. Tak asi ne, nebo. Tak. A to dělám. A jsem tu. Tak. A teďka si jenom dám na sebe tady. Budu úplně se tady mega epic nejlepší. Tak. Mám o dva víc, než jsem měl být. Mělo to být 30, ale já budu mít 32. Pokud se nepletu. 32. 33 dokonce. Měl jsem jim 8, ne 9, 10, jo, aha, takže jdeme na vůdky, jo, může být buď na vůdky, kdo? Jo, takže jdeme na vůdky, kdo? Vůdky, kdo těžce, a za chvilku budeme vůdok, citej. Donkey Kong chci teď. Takže za chvilku těch se New Donk City. Asi bude trošku zima, tak tam jakože trošku letí, no. No, bude vždycky vydávat, tak podle mě bude. Hodně teplo, když je to vůbec. A tam jsem třeba... No, radši nebudu vůbec. Oh no, ne. Já nevím, co tady bude. Tyrannosaurus Rex. Na kterého slovka zkátky bych ho zapomněli. To je nádhera. Jdu si pro první měsíc. Tady to od Leopatry. Ej, čau. Čau, Spinix. What? Flowers.
Já bych se dostal tak ti tam akorát, že dostal jsem se tady rychleji. A já myslím, že tady ty blbý kolíčky, nebo co to je. Dobře. Tam se mám dostat. Tak. Jmenu peňázky. Dejme peňázky. Dejme peňále. A já vám ukážu následující. Protože to vidím ten. A když udělám toto, tak mi to... To je vlastně úplně to samé, co ve Super Mario Sunshine. No. Mapa. Nope. Nope. Třeba zase lekko strašně moc, jak se opadl. To je nejlepší způsob, jak budete nahoru do strany parkourista. Parkour! Mě by zajímalo, jak by to vypadalo, kdyby tady byl Fire Mario. Jak by to asi tak vypadalo? Nějaký jakože trošku novej. Nevadí. Že by? Po nový cestě dostanu konečně 3 životy. To bylo těžké jí zabít. Hodně těžké. Ano. Sakramensky těžký. Jsem se u toho zapotila. Jak to bylo těžký. A že strašně těžký je zabít. No, že jsem tady v tu kýždu ještě ani jednou nezemřel. Ale to... A to asi je až chvíli. Části hry. Nechci to zacyklou, totiž fakt. Tam něco bude, já to vím. Je měsíc.
Jo. Co to vůbec je, jakože leto? Na od... Opravdu leto, co jsem udělal. Já jsem se nepodíval, kolik potřebuji měsíčku. Tak trošku víc asi, jo. Trošku hodně víc, jo. Ještě mě se asi chcel. Ale toho. Stračí chvíl lega. Tak dáno. Myslel jsem si, že mě to teď dá hezký, ale asi ne. Chtěl bych něco zkusit. A strašně já to bych chtěl zkusit. Mě by zajímalo, jestli jde udělat toto. Jo, jde. Cože? To je teda mrtě. Jsem přímo pod ním, ale nevím, jo mě. Mě to na mě rovnou skočilo. No ale asi o ně nevědí. To ne. To ne. Ne, ne. To je hustý. Když to jde. No, tak jak dlouho už natačíme? Půl hodiny? Ještě tak hoďku. Na půl hoďky, nebo hoďku a konec. Tak poprvé mě zabili, druhý raz mě poprvé zabili, tak to je hustý. Druhý raz sáci mě poprvé zabili, to je super, ne? Já vím, že ne. Pak s tím dáme radši.
že mě vidíte, že přitom nezabíjám. Musíme trošku uklidit tady. Protože to nejde to tak. Hrozná blbost, když něco takového udělám. Třikrát. A proč to? Třikrát mě zabili kvůli také blbosti. Takže první díl jsem si trošku neprovádil. Poprvé, konečně. Lidi, co to udělali, tak bude asi hodně sebevědomí. Jo, konečně. Jo, konečně. Kdyby vaše dřívo důvodí, protože tady na tom strahu si se je to trošku prostříhaný a to nejde poznat, akorát je to trošku prostříhaný, jako to původně nedělal. 10krát mě zabil. 10krát! Chápete to? Mě zabil prostě napadla 10krát. Akorát je to prostě vůl, který... Můžu jít jako dnesky. Kouká. Mám ho. Zvládnu jsem ho, no všichni si jich mám. Jej. Půjčka. On se dal půlku, no to jsem teďka zvládl. To je hodně rychlý. Tady nebude muset ho dlouho. Nestraví za tu dlouhou dobu. No, nevím, v těch prostorách, v těch boxerkách, teda. Je, on tam co je, protože jsou lehce domů. A to je jedna. Backshot. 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 Shocking badass. Badass man. Mario si nahradil za stroj. Badass man.
bylo 50. stupně. Děkuji. Kdyby náhodou, že máme, já vím, že to nám vypadlo. Ha! Tak si hrdka vyslel. Jubedezmem. Cože? Tak to video bych asi ukončil. Skončilo to tak, že takže se mi to vybyl nový ovladač, takže to budu muset nechat chvilku zahrát. Takže doufám, že se vám tohle video krásně, ne video, stream líbil. A zatím čau.